skočím dolů, jo. Pojďte nahoru na jezdu, tak jsou ty krátký klacky a najde se na prostředek. Jo, odzadu.
Thank you.
Rodriga.
je krásná fotka, jo. Kolik? 20 minut, jo, v 50 pojede v osobách dolů, jo.
tady pěkně. Skepsa, jo, teda.
bývá na spočtou. Já jsem to říkal vypravčím, jo, tam říkal jsem to říkal. Tak jo, díky. Taky, díky se hezky. Tak jo, vy taky, já se vám dožím.